Dobrý den, pane premiére, já jsem František Haník, jsem ze západních Čech, okresa Tachova a chci vám říct, že vám velmi fandím, že vím, že vy jste ten nejlepší premiér, kterého máme, který děláte pro lidi maximum. Vy, Vojtěch, Hamáček a Primula, byste si zasloužili velké ocenění za to, co jste pro lidi udělat v době nouzového stavu. A chci vám říct, že vás budu volit na podzim při krajských volbách i příští rok, při parlamentních volbách. A já doufám, že budete zase v dalším volebním období premiérem. Já jsem i četl, že bude už od roku 2021 vést vládu, což si nedovedu představit, aby ODS vládla, protože vím, co dělala, když oni vládli. A prostě si to nepřeji, aby ano zase bylo ve vládě. Tak se mějte hezky a držím vám palce, nastanou. Díky moc za vaše slova, hlavně od mladého člověka, to moc potěší. No, tak být v politice skutečně není nic moc příjemné. Určitě sledujete ty různé ataky. Teď se snaží zase Evropský parlament zasahovat do naší politické scény. Já si myslím, že jsme zvrchovaná země. A lidé rozhodli v minulých volbách, kdo bude ve sněmovně a sněmovna rozhodla, kdo bude ve vládě. A není možné, aby někdo zvenčí tady říkal, kdo má být premiér a kdo nemá být premiér. Takže já myslím, že ani není možné, aby nějaké velké mocnosti tady psali nějaké dopisy proti senátorovi nebo ohrožovali naše, nebo měli konflikty a zasahovali do vnitřní politické situace u nás. Takže rozhodnou naši občané ve svobodných volbách. No a já myslím, že nemám problém zdokladovat všechno, co jsem udělal v politice z roku 2014, když jsem nejdřív dal do pořádku naše finance, snížil dluh, jsme jedni z nejlepších v Evropě, já myslím, že se nám daří, vytvořili jsme národní investiční plán. A teď vlastně přes víkend jsem seděl s našimi ministry a mluvili jsme o rozpočtu tento rok, příští rok, o našich plánech, všude se staví, chceme investovat a myslím, že je to důležité pro příští generace. Bojuji za naše zájmy v Bruselu samozřejmě, kde každý bojuje za svoje zájmy, takže je jasné, že mě někteří kritizují, jsem český premiér, bojuji za české zájmy, zasloužíme si, aby to rozdělování peněz bylo fair, ne, na základě nějakého nesmyslného parametru nezaměstnanosti. Tam jsme nejlepší taky v Evropě a dalších věcech. Takže děkuju znovu za podporu a budu samozřejmě rád, pokud budete volit naše hnutí.